Posloucháte InnovaCast, podcast o průmyslu 4.0 a inovativních lidech, kteří ho tvoří. Vážené dámy, vážení pánové, milí přátelé, já se jmenuji Aleš Belk, jsem z portálu VidaVýzkum CZ a já vás vítám u dnešního sledování či poslouchání InnovaCastu, který se týká především problematiky průmyslu 4.0. Jsme ve studiu společnosti Deloitte, v Praze u hlavního nádraží v příjemném prostředí, za což děkujeme. A současně nám tento podcast přináší Národní centrum průmyslu 4.0 při Českém vysokém učení technickém v Praze. A já už tady vítám svého prvního hosta a je jim Luboš Lukasík. A abych to správně přečetl, tak jestli se nemýlím, Luboši, šéf pro firemní zákazníky a státní zprávu ve společnosti T-Mobile, je to tak správně. Je to, to správně, Aleši. Ahoj. Ahoj, já tě tady vítám, dlouho jsme se neviděli. Rád tě vidím znova, po dlouhé době. Taky. A hned na podcastu. Předtím, než se dostaneme přímo k té problematice, která tě je blízká, to znamená telekomunikace, 5G sítě, tak ta, já se jenom zeptám, ty jsi vystudoval na Vysokém učením technickém v Brně, původně pocházíš z Ostravy, jestli se nemýlím. Pamatuješ si ještě fakultu, kterou jsi v Brně vystudoval já mám stavební fakultu, překvapivě. Nemám elektrotechnickou, ale mám stavební fakultu projektové řízení. Tak já jsem se celou dobu připravoval na tu fakultu strojního inženýrství <laughs> nebo elektrofakultu a stavební fakultu. No a potom si působil, jestli se nemýlím, také v Czech Investu, kde jsme se potkali. My jsme spolu působili v Czech Investu, to si pamatuješ správně. A už to, to delší dobu, ale Páno, pamatuješ. Je to nějaký čas. A pak vlastně, jestli se nemýlím, tak si jsi si udělal takovou zajímavou dovolenou v roce 2007-2008 potom působení v té státní správě nebo veřejné správě. Já jsem 2007-2008 s Batuškem cestoval kolem světa. Pět kontinentů jsem projel, v té době to bylo novum, dnes asi jezdí více lidí. A měl jsem tu možnost psát články do ekonomu, tak jsem se trošku fušoval do tvého řemesla. No tak, do mého řemesla. Já <laughs> jsem taky občas něco píšu, ale zase nebylo to takové, co si psal ty a určitě tě to něco přineslo, byla to obrovská zkušenost, si myslím, pro tebe, vidět, vidět celý svět předtím, než se zase pustíš do, zpátky do biznisu. Byla to velká zkušenost a ještě dneska na to rád vzpomínám. A člověk si vybaví takové situace, kdy tady jsme ve stresu, že nám něco nefunguje. My tady jsme u hlavního nádraží, minutu nejde vlak a všichni jsou nervózní. V některých zemích, kde já jsem cestoval, vlak nepřijde vůbec a všichni jsou v pohodě. Takže myslím si, že je takový sklidnění A orientace ve světě to bylo ideální. A možná je to občas dobré si to uvědomit. Projít si i ty modernější a řekněme státy, které jsou vepředu, a tak i ty, kde se třeba nic neděje a přesto to nikomu nevadí. Přesně tak. Já jsem cestoval v těch státech, kde jim to vůbec nevadilo. E, potom si vlastně asi už rovnou šel do telekomunikací, jestli se nemýlím. Já jsem potom udělal skok do telekomunikací pro oboru. Nastoupil jsem v té době do telefoniky O2. No, bylo to novům, ale myslím, že už tam působím delší dobu, tak už tomu oboru částečně rozumím. A z Telefoniky si skočil do T-Mobile? Já jsem z Telefoniky odešel po delší době a dělal jsem na sebe, dělal jsem v inovacích, dělal jsem ve startupech. Poté jsem byl mimo Českou republiku, kde jsem působil v telekomunikacích na Balkáně, v Srbsku, v Bulharsku, Černé hoře. A poté jsem se vrátil zpátky do České republiky, do T-Mobile. Mm -hmm. A teď se zeptám takovou sportovní terminologií. Ze Slávě se úplně moc s radostí nepřestupuje do Sparty. Může se z Outu přestoupit k týmu mobile? Je to normální v té korporátní sféře? Do určité míry je to samozřejmě podobné, jako si naznačoval ve sportovní terminologii, ale já jsem byl delší dobu na střídačce, takže je pro mě v pohodě. Já jsem byl na hostování v jiných mm -hmm. zemích, v jiných týmech, takže delší dobu jsem byl mimo. A ten přechod byl to jednodušší. Asi by to napřímo bylo těžší, ale takže jsem delší dobu působil v zahraničí, tak poté to bylo jednodušší se vrátit. Takže se už na tebe nikdo nezlobí a kamarádi z autů si s tebe nedělají legraci, že jsi zradil a, nebo že jsi zapomněl na to, že tě vychovali a tak dále. Do určité míry možná jo, ale samozřejmě takový je život. Nabídka byla zajímavá a, a zejména v tým mobilu tím rozsahem činností, v který působí a dneska se o nich budeme bavit, tak to byla oblast, která mě velmi zajímala a nemohl jsem odmítnout. Mm -hmm. A udělal si krásný oslý můstek na tu, na tu, věc vlastně, že se teď v T-Mobile. Co je tvým hlavním jako předmětem, co děláš vůbec v T-Mobile, kromě toho, že seš teda ředitel pro, pro firemní zákazníky a státní zprávu? To je to odborné. <laughs> co děláš v T-Mobile, ve velké korporaci se jeden kolega ptal, myslím, že oba dva známe, se jeho dcera ptala, co vlastně dělá v práci a on se zamyslel a, a říkal, že celý den chodí ze schůzky na schůzku. Jo. Takže prakticky dělám to, že chodím ze schůzky na schůzku eh, s nějakým cílem a cílem je eh, ty zdroje a znalosti, které týmoval má, eh, přinést podnikatelskému prostředí v Česku, aby se jim podnikalo. Hmm. Mobile je velmi silný v oblasti eh, mobilních sítí, budeme se o nich bavit, v oblasti fixní infrastruktury, ale má spoustu věcí v oblasti ICT, digitalizací historicky, které koupil díky akvizicím, které provedl ty systému GEDASu a dalších společností. Není asi podstatné, odkud pochází, ale má velké šíř, velkou šíři palec služeb, které právě pro podniky se snažíme nabídnout. Hmm. A mým je všechno zorchestrovat, aby jednotlivé věci fungovaly, aby fungovaly tak, jak zákazník očekává, byli zákazníci spokojení a, a, taky samozřejmě v neposlední řadě, aby byli akcionáři spokojení. A zatím se ti daří? Zatím si nestěžují. Ani je, zákazníci, ani akcionáři. Tak to je dobře. To je dobře. koukal jsem se ještě na to, co v tým mobile děláte. Koukal jsem na vaše jedno z hesel, které máte, nebo které ty si dal taky na sociální sítě. Budoucnost není v aluminiu, ale v digitalizaci. Buďte s námi u toho. Co si pod tím máme představit? Nejenom v tým mobilu, ale... v T-Mobile hlavně věříme, a já osobně taky věřím, že teď období, které prochází, kterým procházíme, je velkým impulzem pro to, aby se změnilo fungování jak lidí, tak firm. No. To v určitý míry nešťastné období COVIDu tomu taky napomáhá. Delší dobu jsme byli zavření, firmy byly zavřené. Nebylo možnost se dostat do kanceláří. Záměstnanci začali fungovat jinak, zákazníci fungovali, začali fungovat jinak. A všechny procesy v podstatě se opravují to, to požadavku nového, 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 novým požadavkům. Já ti jenom doplním, zmínil si kovy, tak jenom pro posluchače a diváky chci říct, že to točíme v listopadu roku 2021, takže některé věci máme za sebou a některé nás možná, možná ještě čekají, takže určitě ty výzvy přetrvávají nadále. Promiň, že jsem ti přerušil, jenom aby jsme věděli, v jakém období jsme. Ano, e Paradoxně, když se člověk nad tím zamyslí, kdyby jsme říkali, že stopa 2020, tak možná říkáme to stejné. Takže všichni jsme mysleli, že ta situace se už nějakým způsobem stabilizuje, ale neustále se vrací. A, a klade to nové výzvy na firmy, no, klad je to nové výzvy na jejich fungování a prostě věci, které historicky fungovaly. Takže člověk přišel do kanceláře, přišel do práce, přišel na jednání, dodal něco zákazníkovi, podepsal to, doručil, vyzvednul, fungují jinak dneska. Bez toho, aby firmy upravily své fungování a fungovaly více v digitálním prostředí, tak neuspějou do budoucna. Takže to si myslím, že je vlastně největší výzva pro jakoukoliv malou nebo velkou společnost přizpůsobit se tomu, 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 prostředí. To je vlastně zjednodušeně řečeno takto. S, tím, s tou změnou prostředí člověk moc neudělá. No, jako prostě lidi začali fungovat jinak. Nejsou, není dostatečné množství zaměstnanců, zahraniční pracovníci z určitým míry odešli, ty, co byly propuštěni, tak si našli práci někde jinde, se do těch oborů nevrací. Není možnost fungovat tak, jak se fungovalo dříve ohledně logistiky, doručování věcí a podobně. A to klade nové výzvy, na které firmy se musí připravit a musí se s nimi nějak, nějakým způsobem poprat. A prostě přechod do digitálního prostředí je jednou z možností, jak to udělat. Mm -hmm. no. Co nejvíce věcí zautomatizovat, zdigitalizovat, udělat, udělat ve virtuálním prostředí. Je jedna z cest, kterého, která je před náma. Teď mi napadá, kdyby si byl takový auditor digitalizace, auditor stavu těch společností, kdyby si přišel a řekl, pojď Luboši tady k nám se podívat, máme malou firmičku, máme 15-20 lidí, děláme tady, jsme malým středním podnikem, děláme nějakou dodávku pro něco. Na co by se zeptal? Bylo by tam nějakých pár základních otázek, podle kterého by si dokázal ty říct, jaký je stav té digitalizace nebo připravenosti na ty nové výzvy u nějaké takovéhle firmy? Mm -hmm. Uhum. Určitě pár věcí tam je. Za prvé, jakou infrastrukturu používají, jaký ji vůbec používají připojení, jak mají postavenou tu firmní infrastrukturu uvnitř. Ale to je takový základ. No. Mimochodem, hodně firem se zaseklo. Otevřeně no, se zaseklo v období 90. let, kdy neprovedly teďko změny, které jsou potřeba, k ním se asi dostaneme. Uhum. Další věc je, jak vlastně fungují jejich lidi, no. jak fungují jejich, jejich, jejich pracovní týmy, jaké nástroje používají, jaké mají přístupy. Vůbec s tím samozřejmě nastává další věc, a které se asi taky dostaneme, a to je bezpečnost, cybersecurity. Mm -hmm. To, že historicky firma měla pod stolem server, nebo v serverovně, neměla ho pod stolem, měla ho někde v serverovně, a teďko eh, s nadsázkou perimetrie jejich budovy hlídal velký pes. Eh, Data byly v bezpečí tím, že se otevřete světu, že se otevřete ven pro své zákazníky, pro své dodavatele, pro své zaměstnance. Samozřejmě se otevřete i, i, i subjektům a lidem, které dovnitř pustit nechcete a které vám ty data chtějí zcizit. Takže jak mají nastavenou bezpečnost. A potom samozřejmě, jak mají nastavenou digitalizaci a chod svého hlavní činnosti. Pokud je to výroba nakolik jsou schopni používat digitální obrazy, digitální dvojče, nakolik jsou schopni používat plánování procesů, přechod do digitální formy, informace o všech prvcích, které ve výrobě se dějou, ať to jsou prvky, které přichází, logistiky, materiály z logistiky, nebo je to tam výrobní proces sám o sobě a samozřejmě, jakou formou fungují ve směru k doručení hotových výrobků, eventuálně post výrobnímu servisu. A to jsou několika, oblastí, oblasti, které je potřeba zvážit a proskoumat a říct, v jakém jsou stavu. Ty jsi si určitě prošel některé ty filmy, určitě, určitě znáš ten stav a uh... Tak se mi zdálo, že jsi byl k tomu stavu trošku skeptický, že některé firmy se nám zasekly opravdu v 90. letech. Je to opravdu tak špatné? A nebo na čem to záleží? Záleží to na osvícenosti vedení těch společností, nebo na tom, že jsou třeba ceřinné společnosti zahraničních společností, že jsou blíže navázány na Německo? Nebo či, čím to je, že se někdo zasekl? A nebo to obecně Češi neberou vážně, stejně jako neberou vážně jiné věci, tak říkají, zvládli jsme všechno, zvládneme přece i toto. To je zajímavá otázka. Já si myslím, že to ani není nějak vázáno na velikost firmy. Mm -hmm. Jsou menší firmy, které jsou velmi progresivní, jsou velké firmy, které jsou velmi progresivní. Na čem, čím je to taženo, myslím si, že to taženo progresivitou managementu a vlastní. A do určitý míry nutností. My se dostali do krizové situace, kterou potřebovali vyřešit a tu vyřešili. A teď jde o to, aby tu krizovou situaci, kterou vyřešili, přenesli na další procesy. na dám jeden příklad. Mm -hmm. Nechci to zmiňovat a nevěřím, že se to nevrátí, ale v roce 2019, pokud se nemýlím, byl první takzvaný lockdown, moderní slovo, kdy jsme zamkli všem kanceláře, provozovny a, a velké, střední, menší firmy museli zaměstnance poslat domů. Nemohli je pustit do práce, ale chtěli by pracovali. A začali testovat vzdálené přístupy. Našli testovat, jestli ty vzdálené přístupy vůbec fungují. A nebyly to malé firmy. No, upřímně i velké firmy typu T Mobile testoval poprvé v reálném prostředí, jestli všechny ty tisíce zaměstnanců, když pošle domů, dají jim počítače, které mají, a ty zaměstnanci se připojí přes, přes zabezpečený tunel do firmy, jestli to vůbec ten systém unese nebo neunese. No. A v té době bylo vidět, že velké množství firm na tomhle základním parametru absolutně selhalo že vůbec neuvažovali o tom, že lidi se budou chovat jinak, vůbec neuvažovali o tom, že nebudou moc chodit do kanceláře, vůbec neuvažovali o tom, že nebudou moci procesovat papíry. Ten byl takový vtip tenkrát, že kdo nejvíc pomohl digitalizaci ve firmě, za to byl generální ředitel, finanční ředitel nebo COVID. Paradoxně to byl COVID. Hmm. I velké firmy typu T-Mobile v té době zrušily smlouvy, papíry, které dlouho se zdály nezrušitelné. Dlouho se zdály nemožné tohleto překonat. Vždycky se našly právní důvody, proč to nedělat, proč mít papír, protože to je bezpečnější. V té době to bylo jednoduché, prostě nikdo tam nepřijde, takže se to přešlo do digitálního prostředí velmi rychle. A myslím si, že tady tohle je jeden z příkladů, kdy je vidět, že firmy neuvažují o tom, jak se ten jejich biznis může měnit a jak jim vlastně ten přechod do digitálního prostředí může umožnit. To, může ten přechod umožnit. A to není samozřejmě jenom Otázka zaměstnanců v kanceláři, je to otázka logistiky, je to otázka sledování výroby, je to otázka věcí, kdy v, i pro mezinárodní firmy do roku 2020 bylo běžné, že posadili odborníky v Japonsku na letadlo, a ti odborníci e, přiletěli do Prahy, e, zašli do fabriky a podívali se a řekli, děláte to dobře. Dneska to je věc, kterou byste jako management nedělal za prvé bys nechtěl posílat lidi, a za druhé víš, že pokud si nasadí nějaké brýle a podívají se na to přes, přes rychlé připojení, které je k dispozici, tak mají to hotové za hodinu a nemusí opustit své kanceláře v Japonsku nebo u nás, to je to stejné. No, nemusí cestovat do zahraničí. Takže myslím si, že jedna z věcí, která opravdu je zásadní je, nakolik je ten management a vlastníci progresivní a nakolik vidí nutnost investovat do oblasti digitalizace, a nutnost tu oblast digitalizace dále posouvat. Takže ty to vidíš, že opravdu si viděl přístupy odlišné u velkých firm i u menších firm, ale současně není to ani otázka zdrojů, současně taky, protože určitě ta nová řešení něco stála. Nesetkal jsi se s přístupem, že to někomu připadalo hodně drahé, nebo naopak to byla taková nezbytnost vlastně, že se ty peníze do toho museli dát a kdyby se do toho nedali prostředky, tak vlastně by firmy skončily. Do určitý míry zdroje to stojí, to je jasné, nějaké peníze, nějaké peníze. celá ta digitalizace bude stát, to je bez A na druhou stranu, ty prostředky nejsou některé zásadní a jejich, jejich, velikosti v poměru k ostatním výdajům klesají. No. A já jsem dva týdny zpátky se viděl s malou firmičkou, nechci teď jmenovat na Moravě, která vyrábí obraběcí součástky a je úžasně daleko v digitalizaci je úžasně daleko. A udělala to s malým množstvím zdrojů, udělala to v prostředí, které nebylo úplně ideální, protože samozřejmě ten, to, to prostředí, prostředí se taky vyvíjí. Budeme se bavit o 5G sítích, budeme se bavit o nějakých dalších nástrojích, které jsou k dispozici. V té době nebyli, oni to byli schopni, schopni v pohodě doručit. Jo. Takže nemyslím si, že je to otázka zdrojů. Zdroje se vždycky najdou. A je to pak, je potřeba ty zdroje vzít někde jinde a investovat do oblasti digitalizace. Je to otázka pochopení toho, že ten svět se prostě mění, Prostě ty, ty, ty výrobní procesy, logistické procesy, post postvýrobní procesy se prochází velkou změnou v současné chvíli. Prochází velkou změnou nejenom u nás a v zahraničí. A já jsem opravdu takový jako relativně vyhraněný se svým názorem, že v momentě, kdy firmy nebudou do této oblasti investovat, ale nejenom své prostředky, ale čas a zaměření svého managementu a lidí, tak prostě na tom trhu do budoucna nebudou úspěšní. Když jsi zmínil nejmenovanou firmu na Moravě, mohl by si jenom říct, co vlastně udělali. Jo? Co vlastně udělají, co byly ty kroky, které právě ty si ocenil v oblasti směrem k té digitalizaci. Jestli tam můžeme říct pár věcí, co vlastně je tím nejdůležitějším elementem. Pak, když se jedná pravděpodobně o výrobní podnik, což je většina uh -huh. našich malých středních uh -huh. podniků, pořád ještě jsme průmyslovou velmocí, pořád ještě vyrábíme, což je dobře na druhou uh -huh. stranu. Uh -huh. Tak co, co, jsou ty postupné kroky, které by si, tam viděl nebo které by si uh -huh. doporučil? Uh -huh. Ještě komentář k tomu, co si říkal. Ano, jsme průmyslovou velmocí a já věřím, že ji zůstaneme. A abychom právě ji zůstali, tak potřebujeme ty věci výrazně urychlit. Protože jinak nám ta část výroby odejde někam jinam, kde Tohle to budou schopni udělat rychleji. Co tahle ta malá firma i ostatní, které jsou úspěšné v dané oblasti, si uvědomili, je asi základní poučky managementu. Co, co neměřím, neřídím. Mm -hmm. To znamená opravdu snažit se veškeré prvky, které do určité míry se představují, vypadají jako těžce měřitelné, měřit, mít je zmapované a vědět, co v tom výrobním procesu znamenají. To znamená mít přehled do určité míry od poslední součástky, která vám přichází do výrobního procesu po výrobek hotový, co se s ním děje, mít je zmapované v digitálním prostředí, mít zmapovaný co nejvíc ten proces výrobní, e, tak, abyste mohli ho do budoucna optimalizovat. To, je, to bylo jejich hlavní krok. To znamená, udělali, udělali si jasný přehled o tom, co jim do výroby chodí, měli to v digitální formě, byli schopni to sledovat. Měli jasně nastavené parametry ve výrobních strojích a ty byly neustále schopni zpracovávat dohromady a zjišťovat, co v tom výrobním procesu by se dalo změnit. A pak hotové výrobky měly ideálním způsobem podle mě evidované v rámci výstupního procesu a byli schopni potom vůči zákazníkům, když se ten výrobek vracel do nějakého servisního procesu, protože tady v tomhle oblasti se ty výrobky vracely poměrně často do, na, na, nějaký servis, do obrábění a podobné věci, tak je měli zmapované a věděli, co přesně, jaká je historie toho výrobku, co tam na něm bylo děláno, co na něm nebylo děláno a co by mělo být děláno dále. Čili máš Což teda mimochodem klade určité nároky na ty informační systémy vnitřní, což asi není levná záležitost, ale my jsme třeba v některých rozhovorech, co jsem tady měl s různými lidmi, kteří se věnovali Průmyslu 4.0, tak je to i jako taková psychická bariéra, jo. Prostě mnoho lidí má rádo, že má ty papíry, tam si odškrtávají ty věci. Vidíš to ty jako překážku mentální trošku maličku, aby ty lidi vlastně ve své podstatě odhodili ty papíry a všechno bylo elektronizováno, když to takto řeknu. A, jsou, a, to tě umožní to, že vlastně v každém momentu máš přehled o tom, v jakém stavu jsi ve všech těch svých komponentech. To je, to je přesně leší, co říkáš. Jo? Já si teď vybavuju. Dva týdny zpátky jsem byl v Rakousku na, na, Ledovci, na Běžkách a na Lanovce, na Dachstein, která je super moderní. Pořád si stojí pán s papírem, který si odfajvkovává počet lidí v té Lanovce a podepisuje to při každé jízdě. To je úplně zbytečná činnost, ale prostě je tam nějaká mentální blok zbavit se papíru. Když dneska vemu obchodníky v T-Mobileu třeba, pořád. Uh -huh. Zrušíme, rušíme naprosto razantně papírové smlouvy. Ten odpor obchodníků, kteří neustále chtějí papírové smlouvy, je obrovský. Protože jsou prostě zvyklí historicky, že podpis je tam, je to daný, nemus, ne, digitálním věcem nevěří. Jo. Takže je tam do určitý míry určitě bariéra, která je taková psychologická v těchto věcech. No, kdy je v podstatě potřeba říct, ne, nejdeme tímhle směrem, to už je zastaralé, pojďme věci digitalizovat, pojďme je mít v digitálních skladech, pojďme nad nimi mít nějakou analytiku. No, my se neustále bavíme o tom, mm. že to jsou data, ale ty data, za chvilku se pět 5G které umožní ty data sbírat, ty data se seberou a leží v nějaké platformě, teď je jedno v čem, leží v nějakém skladu to je pořád základ, ale nad tím už dneska jsou běžně dostupné analytické nástroje, které vyhodnocují varianty, optimalizují procesy, optimalizují chod daleko líp, než naše mozky jsou to schopni optimalizovat. No. A samozřejmě, pokud to mám na papíru, tak je fajn, že to je podepsané, je fajn, že tam mám štempel historicky, já si myslím, že to ještě jde z historických procesů, které jsme tady měli, ale prostě nezmění se ten výrobní proces a nedostane se tam možnost ty data optimalizovat a vědět, že ty věci nedělám úplně správně. Takže je to vlastně kombinace jak té technické změny, tak samozřejmě té změny mentální. A jak si říkala ty, když máš ten management, který má dneska tu sílu o tom rozhodnout, tak ta změna jde samozřejmě lepší. Když i ten management sám o sobě je trošku nostalgický, tak je to samozřejmě horší. Je to, je to o přístupu a upřímně je to taky o dostupných nástrojích. Prostě ty nástroje deset let zpátky nebyly. Prostě vlastně deset let zpátky nebyly rychle přenosové sítě, kterými se, to mohlo, kterými se ty data mohly sbírat. Nebyly analytické nástroje. Nebyly prostředí, v kterém se ty data dají skladovat. To, že mám někde na serveru, to není, není řešení. Ty data nesprocesují, Nebyly výpočetní nástroje, které na základě nějakých už předefinovaných algoritmů, postupů, zkušeností ty data zprocesují. Nebyly na to nástroje, které pak byly možno ukázat zákazníkům a tak dále. Takže jedna, jedna část je určitě oblast Choty, schopnosti, vůle, zaměření, druhé byly nástroje. Oboje, obě věřím, že teď máme. Do určité míry ta vůle je dneska nastartovaná nutností změny. Ano, Lubuš, já tě moc krát děkuji. A my se vážení diváci a posluchači, přátelé, podíváme se na to, jaké nástroje máme, třeba například v podobě 5G sítí, v dalším dílu, který opět bude s Lubošem Lukasíkem. Digitalizace podle principů Průmyslu 4.0 začíná u lidí a vede k nastavení nových obchodních modelů a přidané hodnotě na konkurenčním trhu. Naše služby jsou určeny pro malé a střední firmy, startupy i velké průmyslové společnosti. Budeme vaším odborným partnerem a průvodcem v procesu změny.